Dobrý den. Rádi bychom vám ukázali nový rodinný dům na okraji Třemošné. Dům s pozemkem o celkové výměře více než 530 metrů čtverečních najdete jen 4,5 kilometrů od okraje Plzně. Dispozice domu je 3+ KK a užitná plocha je 87 metrů čtverečních. Cena domu je včetně dokončení a v této chvíli si můžete sami určit finální podobu podlahových krytin, dveří a obkladů. Přijďte se podívat.